Jako ticho, manželka mi píše SMS-ku. Povídej. Miláčku, jsi nejlepší, chybíš mi strašně. To jsi právě vymyslel, že jo? Já to chci napsané, fakt. Poslouchej, to radši telefon. Jak? Vrať mi ho. Já bych to dal s páně Filipovi do toho batou, ten teplý čarom. To co jenom? Jsi do Camelbacku.